Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, senátorská špíno. Určitě nejsem sám, kdo je trošku smutný z toho, že pan premiér Babiš nakonec nevystoupil na půdě OSN se svým projevem o klima. Mluvila tam před ním nějaká Gréta a prý se pak po ní už nikomu ani moc nechtělo. Ale náhodou se mi dostal do rukou připravovaný projev pana premiéra Babiše, a tak si myslím, že určitě nebude od věci, když si ho teď spolu pěkně přečteme. Ciao, lidi! Mám rád klima. Někdo na klima nadává, ale my s Monikou ho žereme. Když se moc rychle rozpouští led, Někdy to fukne, dobře, a led drží. Máme oba s Monikou rádi, když led drží, jako ti medvědě v Antarktidě. Někdo kvůli klima nadává na Čínu, ale my jsme spokojeni. Naše klima jede dobře, a i když je made in Čína jen někdy se Monika bojí, aby se nenakazila tím klimakterium. Dajte to Marovi, ať to ještě umele.